všechny. V dnešním videu si uháčkujeme šatovku. Šatovku jsem háčkovala z příze Flowers Merino, což je loňská novinka. Tohle to bylo konkrétní číslo 532. Flowers Merino se prodává v takovém velkém klubičku. Tohle je to, co mi zůstalo z druhého klubička. A tady ta příze je kombinace vlny a akrylu. A ta vlna je v podstatě merinová, to znamená 25% merina a 75% akrylu. Tuhle tu přízi nám věnovalo www.bezvapletení.cz, výhradní dovozce Jan Art, já moc děkuji. A klubička po dvou právě koupíte na www.pletemesi.cz nebo pletemesi.sk. Myslím, že to bylo kolem 500, takže úplně superová cenovka. A co se týče tady té šatovky, já jsem ji začínala od sedla. Háčkovala jsem ze středu a vlastně potom jsem potřebovala zbytek, abych mohla udělat olem. Takže já jsem spotřebovala, co jsem spotřebovala, a pak jsem navázala druhým klubíčkem a vlastně háčkovala jsem ze středu a pokračovala jsem olemem. To stejné, když jsem doháčkovala do té části černé, to znamená, jakmile jsem spotřebovala celé klubičko černé, tak jsem navázala vně a pokračovala jsem vlastně těma barvičkama tak, abych prodloužila tu délku té šatovky, protože jinak by to bylo krátké. Vidíte, že mi zbylo dost materiálu, takže buď na čepici, anebo ještě pokračovat v délce. Já to mám takové spíš kratší k leginkám, ale pokud by chtěl někdo až ke kolenům, tak si myslím, že má dost materiálu na to, aby ho to obléklo do sluha do písmene. Tak, co se týče délky a respektive nějaké míry, abych vám to tady byla schopna změřit, tak jsem si tady musela udělat takovou jinou pracovní plochu. Přední délka tady té šatovky, když to tady tak jako se snažím rozprostřít, nemám samozřejmě teďka na rubu, ale to nevadí, respektive z druhé strany zádové, a když to tady jakoby srolu úplně nakonec, tak mám 83 cm. A ten okraj, protože jsou to přední reliéfní sloupky, se mírně vlní. Vlní se v podstatě z toho důvodu, že já jsem dělala jenom jednu řadu krátkých sloupků předních a chtělo by to víc, anebo by to chtělo klasický přední zadní reliéfní sloupky. Takže pokud se to někomu nelíbí, ten ohrnutý lem, tak samozřejmě můžete zvolit alternativu nebo případně prostě udělat víc řad těch předních reliéfních sloupků, ale jenom za očka, ne za celý ten sloupek, ale to už vás potom navede a ve videu si to ukážeme. Každopádně díky tomu, že jsem přecházela z té černé zase na tady tyhle ty barvy, tak to vypadá, řekněme, velice hezky, proto se mi to moc líbilo. No a my se pustíme do šatovky. V podstatě si myslím, že je to velice rychlá záležitost. Tím, že se jedná o vějířky, tak si můžete průběžně upravovat velikost podle vlastní postavy, což je velice praktické. Z prostředku toho daného klubička, které je tak sympaticky označené, start. No a budeme háčkovat háčkem číslo 6, bude pružný řetízek, no a potom bude háček číslo 8. Je to z toho důvodu, aby jsme to měli takové jakoby načechrané a nadýchané. Tak se do toho pustíme. Budeme začínat takzvaným pružným řetízkem. Pro pružný řetízek já začínám vždycky stejně, tak já si vždycky nachystám takovýmhle způsobem přízi. Háček vedu od palce k ukazováku a zpátky, ale pozor, vůbec to neutáhnu, protože abych byla schopna použít hnedka na první očko, potřebuji tady tuhletu zamotanou nitečku. Takže do té zamotané nitečky já vedu háček, vytáhnu přízi na háček a díky tomu jsem získala dvě očka, které rozpracuju na dvakrát, takže s nahozením první část a s nahozením druhou část. Pokud se vám to povede, tak když zatáhnete za tu nítku, tak budete mít vlastně nulový koneček. Co se týče dalšího háčkování, vždycky to očko, které jsme uháčkovali, má takovou sympatickou nítku, za kterou já vedu háček, vytáhnu přízi na háček a zase zpracuju první část z těch dvou a druhou část těch. Díky tomu vlastně vznikne jedno spodní dlouhé oko, na které jsou dvě krátká horní, a proto se tomu říká takzvaný pružný řetízek. Takže ještě jednou, vracím se v tom očku, se vracím jakoby o jedno zpátky, kde provleču háček, tím protáhnu přízi na háček tím okem a díky tomu, že tady mám dvě nitky, tak je můžu s nahozením rozpracovat na poprvé, rozpracuju na podruhé a mám vlastně 1, 2, 3 očka pružného řetízku. Nic těžkého, když tak zkuste natrénovat, pokud by to nikomu vyloženě nešlo, ale nedoporučuji, protože kolem krku potřebujeme, aby to pružilo, tak kdyby to vyloženě nikomu nešlo, tak zkuste vzít vlastně tu osmičku, háček už rovnou a háčkujte osmičkou, tenhle ten základní řetízek, pak přesedlejte na šestku a pak pokračujte osmičkou. Takže zkuste, my všichni ostatní budeme háčkovat pružný řetízek, což je 56 řetízkových ok, plus dvě očka na otečení a tam se potkáme, zatím to vypadá takhle. Jakmile máme hotový proužek, to znamená celý ten řetízek, uháčkujeme dvě řetízková očka na otočení a budeme háčkovat zpátky. Otočíme si to tak, aby jsme měli ty velká oka před sebou, to
znamená, to je důležité, protože teď budeme háčkovat jakoby do těch velkých ok, nebo za ty velká oka. A budeme háčkovat vlastně začátek toho našeho sedla. To znamená, tohle je první sloupek jakoby náhrada, nahodím do toho prvního očka, tam, kde jsou ty dvě největší nítě, vedu háček a uháčkuju polodlouhý sloupek, řetízkové oko a polodlouhý sloupek do stejného místa. Právě jsem si založila začátek pro rožek, abych na to nezapomněla, tak si tam pod to řetízkové očko umístím označovač. Budu pokračovat a budu háčkovat 9 polodlouhých sloupků do následujících oček, ale ještě předtím, vždycky za tím rohem toho sedla bude následovat řetízkové oko. Takže před i za rohem vždy řetízkové oko nahodím a háček vedu do tohodle místa, to znamená do dalšího očka a uháčku polodlouhý sloupek. To znamená do každého očka háčku jeden polodlouhý, to znamená nahodím, háček vedu do očka, vytáhnu přízy a s nahozením všechny tři nitky z háčků dohromady. Háčku šestkou háčkem, ale jenom tuhle tu konkrétní řadu, pak budu vlastně přecházet na větší háček. Takže zkuste, háčkujeme šestkou, šestka je tuším i doporučený háček, řekla bych, že to celkem sedí. Pokud byste chtěli čepici, tak šestku, sedmičku. Já tady, protože budu dělat jakoby tu vestu, potřeba bych to takové jako příjemné, nadýchané, tak jsem potom zvolila osmičku. Takže máme roh, řetízkové oko, 2, 4, 6, 8, ještě poslední řetízkové oko, takže poslední polodlouhý sloupek, teď řetízkové oko a háčku další roh. Roh se vždycky skládá z polodlouhého, z řetízkového a polodlouhého sloupku, které se háčkuje do jednoho místa. A abych na to nezapomněla, tak si pod to řetízkové umístím označovač. Následuje opět řetízkové oko, nahodím a v téhle té části háčku 17 polodlouhých sloupků. To znamená 17 polodlouhých sloupků do následujících 17 oček. A vlastně to, co teďka háčkujeme, takzvaný je začátek sedla. Je to vlastně začátek, nebo si položíme tak, jakým způsobem bude nám to sedlo vlastně sedět a vycházet. V případě, že háčkujete jinou velikost, máte dvě možnosti, buď upravíte základní počet řetízků, nebo si můžete vzít jiný háček. Každopádně, pokud utahujete stejně jako já a máte velikost cca 40-42, tak by vám to mělo sedět. Pokud máte, nebo háčkujete pro někoho jiného, tak doporučuji, abyste si teďka vzali třeba svetřík a až uháčkujete tuhletu řadu, tak to přiměřili podle toho svetříku, podle toho poznáte, jestli vám tato velikost a takhle vám to bude sedět nebo ne. Takže tohle je rožek, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 a ještě potřebuju 16, 17 a opět budu háčkovat roh. Pro ten roh bude řetízkové očko a do následujícího háčku rožek, což je polodlouhý, řetízkové, polodlouhý do jednoho oka. A protože je to rožek, tak si tam umístím, tady to mám, označovač. Řetízkové očko, to je jak vždycky v téhle řadě, nahodím a pokračuju s háčkováním. A tentokrát háčku 9 polodlouhých sloupků, to znamená 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Já jsem se úplně nesekla. 2, 4, 6, 8, tak ještě ne, až 9 teď. Řetízkové očko a háčku do následujícího takzvaný rožek, to znamená polodlouhý řetízkové, polodlouhý do jednoho místa a opět tam umístím označovač pod řetízkové očko. Pokračujeme v háčkování a zase budeme začínat tím řetízkovým okem. Do následujícího očka polodlouhé sloupky a měli bychom háčkovat polodlouhé sloupky do konce řady. A pokud jsme někde nic nepřeskočili nebo jsme to špatně nespočítali, tak by nám tam mělo vyjít těch 17 polodlouhých sloupků. Jak
jakmile uděláme poslední sloupek, nezapomeneme udělat řetízkové očko a budeme se připojovat vlastně k protilehlé straně. To znamená, tímhle způsobem jsme si založili začátek té naší vesty. Ono je to poměrně, když to spojím, tak je to poměrně hodně pružné. Víte, že to jako pruží, což je super. Takže to hodně pruží. A plus vlastně ideálně, když si to teďka právě vyzkoušíte k nějakému svetru, tričku nebo k něčemu podobnému, abyste vlastně viděli, že vám tenhle ten otvor stačí. Pokud ne, museli byste přidat očka, anebo byste museli zvětšit háček. Ale je to pružné, poměrně bych řekla, že hodně dost, takže si myslím, že to bude v pořádku. Takže my se připojíme pomocí pevného oka na protilehlou stranu, tam, kde jsme háčkovali ten náš, tu naši náhradu, tak tam se připojíme pomocí pevného oka. Nezapomeneme na to řetízkové. Takže tohle je ta naše náhrada, tady už začíná roh, to znamená, já se připojím do řetízkového očka náhrady a uháčku takzvané pevné oko, to znamená jenom protáhnu a protáhnu. V téhle z té fázi já měním háček 6 a beru háček číslo 8. Takže nachystám si osmičku a budeme háčkovat vlastně začátek toho našeho vzoru. Ten spočívá v tom, že vždycky budeme začínat v rohu. To znamená, je potřeba se přesunout pomocí jednoho pevného oka do rohu, abychom mohli začít zase náhradou. Náhrada bude buď jednovolné řetízkové oko, nebo dvě utaženější řetízková očka. Tam, kde mám označováč, tam, kde mám řetízkové oko, takže do toho rohu vždycky budu háčkovat polodlouhý sloupek, řetízkové a polodlouhý sloupek do stejného místa. To je vždycky rožek. Pak bude vždycky následovat řetízkové oko. Před i za, tady tímhle rohem, začíná vždycky řetízkové očko. A my se dostáváme vlastně na tuhle tu naši část. Tady ta krátká část 9 polodlouhých sloupů je za začátek rukávu, na kterém teď budeme pracovat a budeme ho rozšiřovat. Budeme začínat vždycky, budeme začínat reliéfním sloupkem. V jedné řadě budou polodlouhé, v jiné by měly být dlouhé. Je to z toho důvodu, aby jsme vyrovnávali vlastně ty vějířky, které my budeme tvořit, tak aby se nám to vyrovnávalo. Poznáte to podle toho, že se vám začnou vějířky krabatit, to znamená, máte tady moc příliš polodlouhých reliéfních sloupků, anebo naopak vám budou ty reliéfy vystupovat před ty vějířky, to znamená, že musíte zkrátit tu reliéfní část, takže byste používali polodlouhé místo dlouhých. Já budu začínat dlouhým reliéfním sloupkem, takže nahodím, háček vedu před sloupkem, vyjedu za sloupkem, vytáhnu přízi na háček a zpracuju klasický dlouhý sloupek. A ideálně, když to budete střídat jednu, nebo si udějte poznámku, aby se vám to nepletlo. Do dalšího sloupku, což je tady tenhleten, do tohohle oka, já budu háčkovat dva polodlouhé sloupky jako začátek vějířku. Znamená jeden polodlouhý a do stejného místa háčku druhý polodlouhý sloupek. Nahodím a teď je potřeba se podívat, abyste věděli, z kterého toho sloupku si udělat reliéf. Mám první reliéf, tenhle jsem háčkovala a tenhle je opuštěný volný, takže kolem toho vedu háček před a za a uháčkuju přední reliéfní dlouhý sloupek. Do následujícího sloupku, což je tady tenhle, nahodím háčku dva polodlouhé sloupky. Tato řada je hodně důležitá, protože když se v téhle řadě spletete, tak pak už s tím nejde nic moc dělat. Tenhle ten sloupek mám uháčkovaný, tenhle ten je na mě číhá a je volný, takže čeká na dlouhý přední reliéfní sloupek. Takže řada spočívá v tom, že střídáme dva polodlouhé sloupky do jednoho očka. Dva polodlouhé a jeden přední reliéfní dlouhý a hnedka je potřeba vědět, do kterého toho očka to háčkovat, abyste to měli správně. Takže do dalšího. Každá ta řada nebo ten vzorek je napočítaný tak, aby začínal a končil reliéfním sloupkem. Takže kolem toho posledního zreliéfuju a udělám si řetízkové očko a jsem v rohu. To znamená, pod řetízkové oko v rohu háčkujeme vždycky polodlouhý sloupek. Takže ještě jednou polodlouhý sloupek. Řetízkové očko a polodlouhý sloupek. Před a za rohem jsme vždycky říkali, že začínáme řetízkovým okem. Následuje vždycky reliéfní sloupek. V téhle řadě háčkujeme dlouhé přední reliéfní sloupky. A následuje vějířek, to znamená háčkuju polodlouhý sloupek a ještě jeden do stejného místa. Asi jste si všimli, že vlastně se nepřidává v těch rozích, tak jak v ostatních svetrech, ale že to vlastně naháníme takzvaně tímhletím vzorem. To znamená, v téhle řadě háčkujeme dva polodlouhé, následující tři a tak dále. Výhodou toho
tohohle vzoru a tohohle způsobu přidávání je, že si to můžete uspůsobit podle toho, jak utahujete, jak se vám to vlní. Takže pokud se vám bude příliš sedlo vlnit, to znamená, nebudete přidávat v tom vějířku a potom vlastně budete jenom háčkovat tak, jak se to jeví. To znamená, když jste háčkovali v předchozí řadě 3 do vějířku, budete háčkovat zase 3 do vějířku a tak dále. Takže v tomhle tom duchu háčkujeme celou řadu, střídáme 2 polodlouhé a 1 přední reliéfní dlouhý. A nezapomeneme před rohem, za rohem vždycky řetízkové oko a do rohu se háčkuje polodlouhý sloupek, řetízkové, polodlouhý, vše do jednoho místa. Tak, začne to dělat tohle, když to jde vidět, v té bílé je to lepší a my se potkáme na konci téhleté řady. Jakmile dojedeme na konec řady, nezapomeneme zreliéfovat i poslední vlastně sloupek, který jsme si tam nachystali. By nám tam celkem chyběl potom v tom celkovém součtu, takže poslední dlouhý přední reliéfní sloupek. Pak nezapomínat na řetízkové očko a pak je potřeba si to sedlo srovnat tak, abyste ho neměli překroucené, protože pokud byste ho měli teďka v téhle té fázi překroucené, tak byste už potom s tím nic neudělali, museli byste to vypárat. Takže tohle je vlastně začátek našeho sedla. Důležité je, aby vám tímhle otvorem prošla hlava a aby vám to sedělo třeba na nějaký svetr nebo oblečení, jak jste zvyklí. Takže řetízkové očko na konci končím takzvaně pevným okem, znamená protáhnu a protáhnu. Ostříme, protáhnu a protáhnu pevným okem. A tohle je vlastně můj roh. Po ten roh já se dostávám pomocí jednoho pevného oka. V tom rohu já vždycky začínám stejně, což jsou 2 řetízková očka. A do toho rohu vždy háčkujeme polodlouhý sloupek, řetízkové, polodlouhý sloupek. Za rohem vždycky následuje řetízkové očko. A máme před sebou tu naši vlastně část, tohle by mělo být rukav. Je potřeba si vždycky spočítat, že počet vějířků, nebo respektive v téhle té části spočítat, že počet vějířků vám sedí. To znamená, že máte teďka 4 vlastně začátky těch vějířků a máte to stejně i na protilehlé straně, protože pokud ne, tak byste měli jeden rukáv menší a druhý větší. A my budeme háčkovat vzor následovně. V předchozí jsme háčkovali přední dlouhý reliéfní sloupek, v téhle řadě budeme háčkovat přední polodlouhý. To znamená, pro polodlouhý nahodím, háček vedu kolem reliéfu, vytáhnu břízy na háček, 1, 2, 3 nitky, které s nahozením všechny zháčkuju dohromady. Takže to je rozdíl mezi dlouhým, tohle je polodlouhý, ten se zháčkovává všechno najednou. Co se týče vějířků, my budeme v téhle části takzvaně rozšiřovat, to znamená do očka, mezi ty 2 sloupky, do toho očka, v podstatě do prvního sloupku vedu háček a u háčku 3 polodlouhé sloupky. Dobrý, takže druhý, třetí, 1, 2, 3, nahodím kolem reliéfu, vedu háček zepředu dozadu, u háčku přední polodlouhý reliéfní sloupek, nahodím a zase tady mám ty 2 polodlouhé z předchozí řady a z těch udělám 3. To znamená 1, 2 a 3 polodlouhé sloupky vše do jednoho místa. Mám tady reliéf. Z reliéfu udělám polodlouhý přední reliéfní sloupek. A mám tu 2 polodlouhé, z těch udělám 3. A my tím, že si vlastně teďka ukazujeme, jakým způsobem se rozšiřuje ve vzoru, tak se po této řadě víceméně rozloučíme, protože to přidávání najdete v návodu. Psaný návod je na www.krampolinka.cz a podle toho vlastně můžeme přidávat až do té doby, než dosáhneme potřebné výšky sedla. To znamená, my se potkáme, až budeme zháčkovávat přední zadní díl. Nahodím reliéfní sloupek a jsem na konci toho našeho jakoby rukávu, takhle to vypadá. Dělám řetízkové očko a v rožku sedla háčku zase to stejné, to znamená polodlouhý, řetízkové, polodlouhý. Řetízkové a jsem vlastně v předním dílu. Tohle je náš přední díl, to znamená zase háčkujeme přední díl. Začali jsme řetízkovým okem, pokračujeme reliéfním sloupkem, polodlouhý přední reliéfní sloupek. A zase pokračujeme v tom stejném, to znamená háčkujeme po 3. Pokud by se to někomu vyloženě vlnilo, tak v následující řadě nepřidává. To znamená, háčkovali byste to stejné a háčkovali byste pouze 3 polodlouhé sloupky, akorát místo reliéfu by byly dlouhé reliéfní. Potřeba si pamatovat, která řada je která, abyste to mohli případně střídat. Takže 3 polodlouhé a přední polodlouhý reliéfní sloupek.
Takovýmhle způsobem se vlastně proháčkujeme až k sedlu. Já počítám, že to sedlo bude končit na nějakých 6 polodlouhých sloupcích, ale jak jsem říkala, všechno najdete v návodu. 3. Reliéfní sloupek. Takže vyzkoušejte a my se potkáme v podstatě na konci toho sedla. Já jenom ještě ukážu, jak to tady vypadá. Ještě teda ten reliéf bych mohla udělat. Jak to tady vypadá a jak se to začíná tvářit. Tak, takže označovače bych doporučila, abyste si tam nechali. Je to z toho důvodu, abyste věděli, kde vlastně budete mít potom, kde budete zháčkovávat to sedlo, kde dělat ty rožky. A mělo by se to vlastně takovýmhle způsobem začít rozšiřovat. Takže zatím, ať se vám daří a my se potkáme, až budeme zháčkovávat sedlo. Takže já jsem zpátky s naším sedlem, jenom pro zajímavost vám to teďka změřím. Já mám teďka momentálně nějakých cca 20 a možná 21 cm na délku toho sedla. Když ho vlastně takhle natočím, jak patří, to znamená, tohle to jsou rukávy a tady tato část jsou rukávy, v téhle té části se stane to, že my to přepůlíme a budeme zháčkovávat vlastně rukávovou část. Budeme zháčkovávat pomocí pružného řetízku, to znamená, že my se nachystáme v tom našem rohu, tam, kde my jsme byli předtím. Znamená, v téhle části se nachystáme a přemostíme se do protilehlého rohu, to je tady, pomocí pružného řetízku. Podle toho, jak chcete mít tu vaši práci širokou, tak budete mít buď 2 vějířky, respektive 3 vějířky a uprostřed jakoby jeden, to znamená vějířek, vějířek a vějířek v rohu, anebo budete mít vějířek, vějířek a vějířek, to znamená 2 budete mít v podpaždí, to znamená, jak potřebujete široké, tolik musíte naplánovat řetízkových oček. Ten princip spočívá v tom, že pod řetízkové oko, aby se nám opakoval ten vzor, tak my pod řetízkovým okem v téhle té části mezi těmito dvěmi reliéfy víceméně musíme uháčkovat vějířek. To znamená, my do rohu pojedeme pevným okem, uděláme si náhradu, nahodím pod řetízkové očko, už teďka si připravím 3 polodlouhé sloupky, to znamená 1, 2 a 3. A v téhle z té části my budeme háčkovat řetízkový pružný řetízek. Začínáme řetízkovým okem, vracím se zpátky přes jedno očko sloupku, přes jednu nitku polodlouhého sloupku, vytáhnu přízi na háček, s nahozením to zpracuju a s nahozením druhé. Vždycky mám na tom háčku jakoby 2 nitky, vracím se o jedno zpátky v řetízku, uháčkuju zase jednou jakoby tu první část, s nahozením první očko, s nahozením obě očka. Takže tímhle způsobem já se vždycky jakoby vrátím v tom řetízku o jedno zpátky, vytáhnu s nahozením 1, s nahozením 2. Takže tímhle způsobem budeme háčkovat. Já to tam nechci mít vyloženě široké, protože pak ještě budeme rozšiřovat v těch vějířcích. Takže mě budou stačit celkem 3. To znamená jeden v podpaždí, nebo respektive jeden v rohu, jeden v podpaždí a jeden v rohu. Takže mi bude stačit 7 oček pružného řetízku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, což je teď momentálně, co mám hotové. A najdu si protilehlý rožek, což je tady tenhle roh toho sedla, nahodím a připojím se pomocí polodlouhého sloupku a přiháčkuju mu tam 2 kamarády. To znamená 2. a 3. polodlouhý sloupek. To znamená, my si tady jakoby předpřipravíme tu část toho vějířku. Toto je vlastně naše podpaždí, to znamená, tohle je část, která potom půjde kolem našeho těla a toto je prostor, kudy vedeme rukav. Takže jedeme dál, dostali jsme se ze zadní na přední stranu, pokud jste háčkovali v předchozí řadě dlouhé sloupky, teď háčkujete přední polodlouhý reliéfní sloupek, končili jsme na 6 oček v řetízku, to znamená do řetízku ve vějířku, háčku do prostředního očka nebo sloupku a opět u háčku 6 polodlouhých sloupků. 3, 4, 5 a 6. Posunu se dál k reliéfu a zase háčku přední polodlouhý sloupek. Pokud jste končili polodlouhým, tady háčkujete dlouhé reliéfní. A zase háčkuju 6. A opět reliéfní. Takže zkuste se poprat teďka s tím předním dílem a my se potkáme vlastně zase v tom podpaždí, aby jsme se mohli přemostit na tu protilehlou stranu.
Jakmile dojdeme na protilehlou stranu, vidíte, že já mám před sebou opět roh. Do rohu po reliéfu háčkuju zase 3 polodlouhé sloupky. Tady už nedělám řetisková očka, ale rovnou jedu na polodlouhé sloupky, udělám 3 a začínám zase pružný. To znamená řetiskové očko, vracím se zpátky v těch očkách, zaháknu, za co to jde, protáhnu se na háček, ten jeden si držím tu nitku s nahozením první část, s nahozením druhou část. A opět háčkuju 7 oček pružného řetízku, abych se spojila s protilehlou částí. A pak vlastně budu háčkovat zase zadní díl v tom schématu, jako už jsem si dělala přední. Takže nic těžkého. Jenom jak jsem říkala, je potřeba myslet to, že začínáme vějířkem, končíme vějířkem. A mezi těmi vějířky máme vždycky reliéfy, takže abyste si spočítali ten počet oček tak, aby vám to vycházelo opticky, početně a tak dále. To znamená, já mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jsem se rozvášnila, že mám 8, takže jeden máznem. A jdeme se připojit s tím protilehlým rukávem, to znamená, teď se vlastně přemostíme přes ty vějířky. Tady mám další roh, který si tu držím, to znamená pod řetiskové očko v rohu háčkuju polodlouhý sloupek, tím pádem jsem se tady spojila a přidám mu ještě 2 kamarády, aby jsme měli půlku toho vějířku, který my budeme v následující řadě rozšiřovat ze 3 na 6. Tak a pokračujeme vlastně zadním dílem, takže zase přední reliefní sloupek do vzoru, najdu si prostředek, tam háčkuju 6 sloupků. Výhodou tady tohohle vzoru je, že samozřejmě pokud by někdo potřeboval víc, širší, hejda, jinou velikost, se mi tady zaháklo, jinou velikost, tak si přidává pouze sloupky ve vějířku. To znamená, je to právě ideální vzorek pro různé rozšiřování a upravování velikosti. To znamená, že vás to žádným způsobem nelimituje, co se týče oček. Prostě si přidáváte do té doby, dokud potřebujete mít vůli. Takže pokud má někdo větší poprsí nebo větší spodní část, nebo potřebuje potom třeba přidat přes boky, nebo naopak ubrat, znamená, že nebudete háčkovat 6, ale 5 oček do vějířku, tak si tady v tomhle tom můžete právě s tím krásně vyhrát, protože ty vějířky jsou na to ideální. 2, 4, 6 a zase přední reliéfní sloupek a potkáme se na konci řady. Jakmile dojdeme na konec řady, končíme pevným okem a teď si ještě ukážeme, co nám to udělalo. Jste věděli. Takže my jsme si vlastně udělali spojení sedla, znamená, že my máme tady spojené sedlo, toto je rukáv, tohle bude teďka čelní přední a zadní díl toho našeho výtvoru a tady máme vlastně další část rukávu. Kolik si uděláte tady pružných oček a tady pružných oček, když si to teď změříte, tak vám určuje šířku toho, co budete mít na těle. Takže pokud potřebujete míň, tak buď míň řetiskových ok, ale tam si myslím, že na tomhle už neušetříte. Jediné, co by šlo, tak nedělat 6 vějířků, ale jenom 5 vějířků do toho, 5 polodlouhých sloupků do vějířku. Takže zkusíme pokračovat dál. Já si stále beru 8 háček, skončila jsem pevným očkem. A budeme si ukazovat, jakým způsobem navážeme vlastně na ten vzor. Pokračování budeme vlastně začínat, nebo musíme založit vzor na těch našich sedmi očkách. To znamená, my potřebujeme, když tak si to odpočítejte klidně i od konce, tohle je vějířek, kde budeme očko vynechávat polodlouhý, očko vynechávat vějířek, očko vynechávat polodlouhý, to znamená, do tohohle místa já vedu háček, v podstatě bych měla jedno očko přeskočit na začátku řady a já si v téhle té řadě budu háčkovat jeden dlouhý sloupek, protože jsme v předchozí řadě háčkovali polodlouhé, tak ať nám to vychází. Očko vynechám, do dalšího uháčku celý vějířek, to znamená, teďka jich tam bude 6 v jednom očku, 3, 4, 5 a 6. Očko vynechám, do následujícího háčku dlouhý sloupek, protože tahle ta řada bude těch dlouhých sloupků, ty reliefy, teď budeme háčkovat a budeme háčkovat reliefy dlouhé, tak ať to máme všechno stejně dlouhé. Očko vynechám a do prostředního z těch vějířků háčkuju 6 polodlouhých sloupků. 3, 4, 5 a 6. A jsem vlastně na začátku toho našeho dílu předního, to znamená, že my budeme háčkovat tady přední reliéfní dlouhý sloupek, protože předchozí jsme háčkovali polodlouhé. Nahodím a zase 6 polodlouhých sloupků do prostředního očka z vějířku.
znamená, tohle už jakoby není nic zajímavého, tohle se nám už opakuje. Tam jde jenom o to podpaždí, uvědomit si, kam vést ten háček, ať vám na začátku nebo na konci nezbyde moc oček, protože těch 7 je prostě spočítaných, 2, 4, 6, 7, 6 háčků, zase přední reliéfní sloupek. A jenom tak to ukážu, vlastně toto je to, co se s tím naším podpaždím stalo. To znamená, my tam máme reliéf, který budeme háčkovat v příští řadě do prostředka 6, z tohohle uháčkujeme reliéf a tady zase do prostředka 6. Takže nám právě krásně, řekněme, bude navazovat ten vzorek, aniž bychom museli nějakým způsobem to prostě měnit, nějak tu strukturu toho našeho vzorečku. Takže zkuste do konce téhleté řady, respektive tohohle předního dílu, a my se potkáme vlastně znovu v tom podpaždí, aby jsme si znovu zopakovali, jakým způsobem se to bude háčkovat. No a pak vlastně už chce zase háčkovat sami do doby nějaké změny. Takže protilehlá strana, reliéfní sloupek, vějířek a jsem v podpaždí, to znamená do prostředního z vějířku háčkuju 6 polodlouhých sloupků. Měli jsme tam v předchozí řadě pouze 3. 5 a 6. A teď zase jsme v tom podpaždí, klidně si to můžete odpočítat od té druhé strany, ono je to možná lepší. To znamená, že my budeme potřebovat háčkovat reliéf, očko vynechám vějířek, očko vynechám reliéf, to znamená, já háčkuju první sloupek a dlouhý sloupek vlastně až sem. Takže jeden dlouhý sloupek, jedno očko jsem v podstatě vynechala, vynechám do prostředku háčku 6 polodlouhých sloupků. Očko vynechám a do následujícího dlouhý sloupek. Očko vynechám a do těch třech, které jsou v rohu, háčkuju 6 polodlouhých sloupků. Začínám zase další řadu, to znamená zadní díl, začínám předním reliéfním a už opět háčkuju ty vějířky, tak jak se mi ten vzorek jeví. Takže zkuste, my se potkáme na konci téhle řady, no, aby jsme si ukázali, jak se ty řady budou ukončovat, protože nebudeme háčkovat dokola, budeme tam mít šéf na boku, ale abyste věděli, jak na něj. Takže na tom není teda nic zvláštního, budeme končit na pevné oko. No a ukážeme si vlastně akorát, jak potom v tom podpaždí z toho sloupku dělat ten reliéf, aby to nějakým způsobem splynulo a ten vzor prostě plynule navazoval. Takže zkuste. Jakmile dojedeme na konec řady, řadu budeme vždycky končit pevným okem do náhrady a vždycky se musíte dostat pomocí pevných ok do středu toho vějířku. To znamená jedno pevné očko, druhé pevné očko. Ve středu vějířku budeme začínat opět 2 řetízkové jako náhrada a 6, respektive 5 polodlouhých sloupků. 5 a 6. Dále bude navazovat, když se na to podíváme, tak dále nám na to navazuje vlastně to, co máme v tom podpaždí. To znamená, že my tady máme reliéfní sloupek, což byl dlouhý reliéfní sloupek. Tady toto. Tam budeme háčkovat přední polodlouhý sloupek reliéfní. Tady musela navázat, protože se mi to tu zasukovalo. Takže... jsme ve vějířku, do vějířku háčku opět 6 polodlouhých sloupků. A za ten sloupek, který tady mám, tak v téhle řadě jedu háčkované přední reliéfní polodlouhé sloupky. Takže u háčku polodlouhý, v následující řase dlouhý, řadě dlouhý a mám poslední vějířek a tam už se normálně navážu vzorem, to znamená 6 polodlouhých sloupků. Teď je docela důležité po této řadě si to zkusit, pokud vám to vyhovuje, to znamená, nikdy vás to netlačí, netáhne a tak dále, tak máte správnou velikost, pokračujte dál, pokud tam máte málo a máte to už teďka obeplé, tak máte dvě možnosti, buď začít přidávat ve vějířcích, to znamená, nebudete háčkovat 6, ale 7 polodlouhých sloupků, a nebo v podpaždí to párnout. A neudělat tam jeden takhle vějířek, ale museli byste zvýšit počet řetízkových ok v pružném řetízku v podpaždí, tak aby se vám tam ten vzor zopakoval víckrát. Takže zkuste, my se potkáme v nějaké, řekněme, další fázi nebo v nějaké další části, jinak si myslím, jestli to bude mít nějaký lem, 2, 4, 6, a jinak si myslím, že teď momentálně jste vybavení
A v podstatě, když se na to podíváme, tak to vypadá takovýmhle způsobem, nám vlastně začal navazovat ten náš vzoreček. Takže zkuste, aby se potkáme v nějaké další fázi. Já jsem zpátky s naší šatovkou. Tady vlastně byla ta část, kdy jsme spojovali sedlo. A od té části jsem vlastně háčkovala stále až do konce klubka. A já už jsem navázala novým klubičkem, to znamená, vzala jsem si nové Jan Art Merino. A proto, aby mi navazovaly barvy, tak jsem vlastně nebo tak háčku zvně. To znamená, teďka budu vlastně střídat barvy a počítám, že podle toho, jak to budu potřebovat dlouhé já nebo vy, tak vlastně se dostaneme někde do téhleté šedé části. A co se týče vzoru, já jsem vlastně začala přidávat někde na úrovni tady toho tmavějšího melírování, jsem začala přidávat sloupky. U toho přidávání se mi usvědčilo, že jsem háčkovala vždycky 6, 7, 6, 7 a potom celou řadu 7. Pak po 5-4 řadách, podle toho, jak máte pas, boky a tak dále, jsem udělala to stejné s 8 sloupkama a potom někde na této úrovni to stejné s 9 sloupkama. To znamená, já jsem teď momentálně v části, kdy mám 9 sloupků v jednom obloučku. No a protože jsem se přiblížila k části, řekněme, boku, tak aby mi to nějakým způsobem obepínalo, protože záleží, jestli chcete tuniku, šatovku, šaty, nebo prostě do čeho, nebo vestu takovou další podle toho, do čeho dospějete, tak já tady v téhle té poslední části, nebo vlastně než zase přejdu na něco jiného, tak bych chtěla háčkovat vlastně tady do těch reliéfů a rozšířit tady tu část těch reliéfů, protože těch 9 sloupků už bych řekla, že jsme na maximum, pak už by to nebylo hezké, takže teď využiju vlastně tady těch reliéfů a vznikne mi takový, řekněme, rozvolněnější okraj tady na té vestě. Když tak samozřejmě, pokud byste si to chtěli zkusit, tak samozřejmě háčkujte podle délky, tak jak vy potřebujete to stejné přidávání, si musíte uspůsobit podle toho, kde máte úroveň boku a tak dále. Takže ono tady s těma výškama, jak jsem říkala, dá se s tím dobře pracovat, ale je potřeba to taky uspůsobit na sebe. Takže jakmile dojedeme na konec řady, já vím, že to v té černé nebude žádná hitparáda, ale budu se snažit. Uděláme si pevné oko a dostaneme se vlastně do středu toho vějířku pomocí pevných oček. Stále háčku osmičkou háčkem, větší bych už asi nebrala. Dostanu se do středu vějířku a budu háčkovat to stejné, to znamená dvě řetízkové jako náhrada a 8 polodlouhých sloupků dohromady, aby tam bylo v tom očku vždycky 9 těch sloupků. Takže tohle je stejné. Akorát máme víc sloupků v jednom očku. Samozřejmě nepočítala, takže mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a 9. A blížím se k té části toho reliefu, což je tady tahle ta část, nahodím a vlastně budu rozšiřovat ten relief. To znamená, já podeberu relief a udělám klasický dlouhý sloupek, přední reliefní jako předtím, ale zopakuju to ještě dvakrát. To znamená ještě jednou a ještě jednou. To znamená, kolem jednoho reliefního sloupku najednou budou 3 reliefní sloupky. My s tím pak budeme dále pracovat. A do toho dalšího očka opět háčku 9 polodlouhých sloupků do jednoho prostředního oka. A 9 a zase rozšířím, to znamená další relief, který je mezi těmi jednotlivými vějířky a tam kolem toho reliefu, který tady mám, tak uháčkuju 3 přední dlouhé reliefní sloupky. Druhý a třetí. A zase do prostředního 9. Takže takovýmhle způsobem a my se potkáme na konci řady. Jakmile dojedeme na konec řady, budeme končit pomocí pevného oka do prvního vějířku. Pomocí pevný ok se dostaneme do středu vějířku. Ve středu vějířku budeme háčkovat v této řadě řetízkové očko. To je teď náhrada místo krátkého sloupku, ještě jedno. Do stejného místa krátký sloupek, raz, dva, tři, čtyři řetízková očka a do těch reliefních sloupků, které jsme háčkovali, budeme opět háčkovat přední, ale dlouhé reliefní sloupky. To znamená, do každého toho reliefního sloupku háčku jeden. Mě mrzí, že to zrovna vyšlo takovýmhle způsobem, že ten lem děláme tmavou, ale raz, dva, tři, čtyři, nedá se nic dělat. Zase do prostředku toho vějířku je
krátký sloupek, řetízkové, krátký sloupek a opět čtyři řetízková očka. Čtyři a opět tři dlouhé přední reliéfní sloupky. Čímž se nám vlastně vyplní jakoby ten prostor těch mezer, vlastně těch cípů. To znamená, pak zase budeme pokračovat dál s nějakým vzorem a tak dále. Že nic těžkého, pouze střídáme čtyři řetízková očka, tři dlouhé přední reliéfní sloupky do toho cípu, co jsme si tam vytvořili. Jeden, druhý, třetí. A to vypadá. A opět čtyři řetízková očka. A krátký sloupek, řetízkové a krátký sloupek. Takže zkuste a my se potkáme na konci řady. Jakmile dojdeme na konci řady, na konec řady, budeme končit na 2, 3, 4 řetízková očka. Připojíme se vlastně do té náhrady, do toho řetízkového oka, které jsme si tady udělali ve špičce toho vějířku pomocí pevného oka. Dostaneme se pomocí pevného oka pod řetízkové očko v tom vrcholku toho našeho vějířku. A budeme dělat tentokrát jeden řetízkové očko místo náhrada krátkého sloupku. Raz, dva, tři řetízková očka. Tam, jak jsme dělali čtyři, uděláme jenom tři. A tady, kde jsou ty tři reliéfní sloupky, tak z nich uděláme pět. To znamená, první bude přední dlouhý reliéfní sloupek jeden. Kolem prostředního budou tři. To znamená, tak jak jsme to dělali úplně poprvé, že jsme kolem jednoho sloupku vedli háček vlastně třikrát, tak to zopakujeme. Kolem posledního reliéfu jeden reliéf, tři řetízková očka a pod to řetízkové očko ve špičce vějířku vedeme háček a uděláme krátký sloupek. To znamená, že ten vzorek v této řadě se skládá ze tří řetízkových oček, přední reliéfní dlouhý sloupek, kolem prostředního z těch tří háčkujeme dvakrát, respektive třikrát, aby jsme jich tam měli dohromady pět. Jednou, po druhé, po třetí. Pak poslední reliéf zpracuju, opět tři řetízková očka, a pod řetízkové ve špičce vějířku z předchozí řady háčkuju krátký sloupek. Čím se mi opět srovná jakoby ten cíp, vznikne vlastně takový jakoby mezicíp, který je dopředu vystouplý, protože jsou tam ty reliéfní sloupky. Jakmile dojedeme na konec řady, já jsem si tam dala označovač, končíme pevným okem do toho řetízkového, které jsme si tam udělali. A my se potřebujeme dostat pevným okem pod ty řetízková oka, které jsme tady začínali, protože tady v tom místě budeme začínat řetízkové očko místo prvního krátkého sloupku, jedno řetízkové očko do obloučku, ale pozor, my už budeme zpracovávat rovnou teď ty reliéfy. To znamená, že těch pět reliéfů, které tam máme, tak je zpracujeme do předních reliéfních dlouhých sloupků, takže v téhle řadě jakoby nerozšiřujeme, v podstatě pouze ubíráme v prostředí toho oblouku. Předtím jsme háčkovali tři řetízková očka, teď už budeme háčkovat jenom jedno, což přichází na řadu teďka, to znamená po těch pěti dlouhých reliéfních sloupcích. Snažím tady udělat nějaký prostor, už se sem skoro nevejdu. Uděláme jedno řetízkové oko, pojedeme před tím krátkým sloupkem, tam uděláme krátký sloupek, řetízkové očko, za tím krátkým sloupkem z předchozí řady uděláme opět řetízkové očko a krátký sloupek. To znamená, jakoby nad tím krátkým sloupkem děláme krátký, řetízkové, krátký. Jedno řetízkové očko za tím krátkým sloupkem a opět zpracováváme těch pět předních dlouhých reliéfních sloupků. To znamená jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. A na konci opět, tak jak předtím, děláme jedno řetízkové, před krátkým krátký sloupek, nad krátkým řetízkové, za krátkým krátký sloupek, jedno řetízkové
a opět reliéfy. Takže jedna, dva, tři, čtyři, pět. A vlastně v podstatě my zdůrazňujeme, jakoby, nebo zvýrazňujeme vlastně ty cípy pomocí těch reliéfních sloupků. Já to tady zkusím položit, zkusím se sem vejít, se to bude dát nějakým způsobem udělat. Tak vlastně se stalo tady tohle. To znamená, že se nám zesiluje ten cíp díky tomu, že je reliéfní, a vlastně upozaďují se nám ty jednotlivé obloučky a my tím pádem jakoby jsme zarovnali tu hranu. Takže zkuste do konce řady. Jakmile dojdeme na konec řady, tady tohle je vlastně náš první jakoby náhrada krátký sloupek řetízkové očko. To stejné my musíme udělat na protidlhé straně. To znamená, my končíme řetízkové krátký a krátký sloupek řetízkové očko a pevné oko do té náhrady krátkého sloupku. A my v téhle té řadě, ta už bude jedna z těch zarovnávacích posledních. Tam potom už bude záležet, jestli budete potřebovat ještě delší délku, tak už pak s tím můžete čarovat, protože vám teďka zarovnáme, nebo si teďka zarovnáme vlastně hranu těch šatů a můžete si na to potom už aplikovat, co budete potřebovat. My budeme začínat náhrada místo krátkého sloupku jedno řetízkové očko. Nahodím bez jakýchkoliv řetízkových ok, já se rovnou vrhám na přední dlouhé reliéfní sloupky. To znamená, že já v podstatě udělám těch pět předních dlouhých reliéfních sloupků, které už tam mám nachystané. A najdu si teďka to řetízkové očko mezi těmi dvěmi krátkými sloupky. To znamená, my jsme dělali krátký řetízkové krátký, tak pod to řetízkové já vedu háček a udělám krátký sloupek. A zase už pokračuju rovnou těmi reliéfy, to znamená pětkrát reliéf. A hnedka si zase najdu to řetízkové očko mezi těmi krátkými sloupky a tam u háčku krátký sloupek. Takže stane se to, že se v podstatě tady celá ta spodní strana se vlastně srovná. To znamená, že nám vznikne rovný okraj a jak jsem říkala, na ten rovný okraj vy už pak můžete aplikovat cokoliv. Takže zkuste do konce řady, já nevím, jakou budete potřebovat délku tady té naší šatovky, nebo já nevím, co to vlastně je. Takže šatovka, já nevím, vesta nějaká delší, nebo tunika. Tak vlastně na základě tady této poslední zarovnávací řady se potom rozhodnete, co budete s tím okrajem dělat dál. Takže já jsem zpátky, jakmile dojedeme na konec řady, budeme končit na pevné oko, to znamená, tohle je náhrada za krátký sloupek, tak tam vedu háček, u háčku pevné oko. A já nevím, jestli to bude už vaše poslední řada nebo ne, to záleží podle toho, jakou budete potřebovat délku. Každopádně ty poslední řady beru háček číslo 6 a budu háčkovat háčkem číslo 6. A ať už to budou přední reliéfní polodlouhé sloupky nebo nějaké jiné sloupky, každopádně už to bude potom chtít jakoby zakončit menším háčkem, aby se to trošičku zpevnilo ten okraj. Budeme začínat na dvě řetízková očka. Háčkuju přední polodlouhý reliéfní sloupek, to znamená před sloupkem, za sloupkem, to je stejné, vytáhnu na háčku tři nitky, které s nahozením z háčku dohromady. Takže tohle je rozdíl mezi polodlouhým a dlouhým sloupkem. Při dlouhém bychom ty tři nitky rozháčkovali na dvakrát, u polodlouhého s nahozením všechny z háčkuju na jednou do jednoho oka. Jakmile se dopítíme k krátkému sloupku, který jsme tady měli z předchozí řady, což je teďka tenhle ten případ, nahodím háček, vedu do očka, před sloupkem, za sloupkem, vytáhnu přízi a u háčku opět reliéfní sloupek. Takže ono na tomhle není nic těžkého, jenom prostě háčkujeme přední reliéfní polodlouhé sloupky. Samozřejmě záleží kolika řadách to budete potřebovat podle délky. Potřebujete mít délku tady toho výrobku a pak zakončíme předními krátkými reliéfními sloupky. Samozřejmě díky tomu, že si srovnáme olem, tak si můžete vybrat jakýkoliv jiný okraj. Pokud byste chtěli nějaký krajíkový nebo cokoliv, to už je potom jedno, to už si potom můžete aplikovat, upravit, jak potřebujete. Já jsem to chtěla mít rovné, bych tam neměla už žádné obloučky a žádné věci, takže z toho důvodu já pojedu tady tou cestou těch reliéfních sloupků a budu končit předními reliéfními krátkými sloupky. No a až to budeme mít hotové, tak se vlastně potkáme
ten okraj bude takový pružný, ale bude rovný. A my až to budeme mít hotové, tak se potkáme u olemu krku. Co se týče úplně poslední řady, záleží na tom, jak to potřebujete dlouhé, takže háčkujte přední reliéfní polodlouhé sloupky do té délky, jakou budete potřebovat. Ale úplně poslední řada nebo dvě budou přední reliéfní krátké sloupky do oček. Pro náhradu pouze jedno řetízkové očko a teď pozor, my nepojedeme za sloupek, ale pojedeme za očka. Takže to znamená, my projedeme jakoby očka toho předního polodlouhého reliéfního sloupku, to znamená očko, očko, tohle je ten sloupek, vytáhnu přízy a uháčkuju krátký sloupek. Takže tentokrát ty krátké přední reliéfní sloupky háčkujeme za očka, nikoli za sloupky, což právě tu hranu krapec stáhne a nebude se tak jakoby otáčet směrem nahoru. Takže pokud jste se rozhodli pro tento rovný lem, to znamená zakončený, tak budeme ukončovat tento lem předními reliéfními krátkými sloupky, které vlastně jakoby tu hranu prostě stočí a podrží. Pokud by to vám nestačilo, tak udělejte když tak ty řady dvě. Takže já si myslím, že v téhle části se můžeme rozloučit a my se potkáme u olemu krku. Na olem krku naší šatovky si chystám 6 háček, mám tady klubíčko a budu ho startovat vlastně z prostředka, to znamená tam, kde je ten štítek, tak tam budu tentokrát začínat, tak jak jsme začínali začátek té šatovky. Navážeme si přízy a budeme začínat v zadní části, to znamená tam, kde je ten rozparek. V té části budeme začínat obháčkovávat ten náš olem šatovky. Navážeme si přízy, to znamená tady, kde máme tu šňůrku, tak někde v té části si navážeme přízy. Uděláme si 2 řetízková očka jako náhradu za první polodlouhý sloupek a my budeme háčkovat a překračovat ten pružný řetízek a budeme vlastně háčkovat, já bych chtěla říct skoro to stejné, ale budeme každopádně háčkovat přední dlouhé reliéfní sloupky. To znamená, já překračuju ten pružný řetízek, háčkuju až vlastně jakoby do toho sloupku, který je už zpracovaný, a uháčkuju dlouhý sloupek 6 háčkem, přední reliéfní. Zase nahodím, tady reliéf mám, takže to je super, na něj jakoby jenom opticky navážu. A tady reliéf nemám a já ho tam vytvořím. Ono se stane to, že ten okraj toho pružného řetízku se vlastně stáhne jakoby do té vnitřní části a ten vzor opticky bude jakoby navazovat takovýmhle způsobem na vlastně na to, co už jsme tam vytvořili v té první, druhé a třetí řadě. Takže tohle je jakoby začátek té první řady. My pak budeme háčkovat tady ty přední reliéfní sloupky, záleží zase v kolika řadách. Ad jedna, kolik nám vyjde té smetanové příze, a ad dva, já nevím, jestli budete chtít raději rolák, nebo to na to budete nosit pod tím třeba něco s límečkem, tak by to chtělo jenom pár řad. Takže to si potom uspůsobíte podle sebe, co vám bude více vyhovovat. Já každopádně vyzkouším, kam až doháčku tu smetanovou přízí a podle toho se pak rozhodnu, jestli to bude tak nebo tak. Takže vidíte, že na téhle řadě není nic těžkého, pouze háčkujeme přední reliéfní dlouhé sloupky a takhle to vypadá z té druhé strany. Jakmile dojdeme do rohu, tak nezoufáme, my tam máme 2 sloupky, to znamená z obou dvou uděláme přední reliéfní sloupek. To znamená tam, kde jsme háčkovali roh toho sedla, byly tam 2 polodlouhé sloupky, tak my teďka na ně navážeme a uděláme z nich 2 přední reliéfní dlouhé sloupky. A zase pokračujeme vlastně tím obháčkováním toho našeho lemu dál. Jakmile dojdeme na konec řady, nezapomeneme, že tady byla náhrada, když jsme začínali háčkovat to sedlo, takže vlastně i kolem té my háčkujeme přední reliéfní sloupek a připojíme se pomocí pevného oka vlastně do té náhrady, kterou jsme si tam vytvořili, což byly ty řetízková očka na začátku této řady. Můžete samozřejmě i háčkovat dokola, samozřejmě nevadí, ale já v této části budu ukončovat, aby se mi to lepší dělalo pro vás. Takže, co se týče výstřihu, u mě výstřih takto. Záleží, jak jsem říkala, jak chcete velký ten výstřih. Pokud chcete hodně ke krku, nebo chcete rolák, nebo případně volnější rolák, pokud volnější rolák, tak bych to nechala takhle a jenom bych háčkovala do potřebné výšky. Pokud byste chtěli pevnější rolák, tak byste museli třeba na několika místech zháčkovat. Já teďka jenom změním v podstatě vzorek, to znamená, já nebudu háčkovat přední dlouhý reliéfní sloupek, ale naopak polodlouhý. To znamená, budu začínat náhradou 2 řetízková očka a stejně jako na spodním lemu, tak na tom horním budu háčkovat polodlouhý sloupek, což znamená, že nahodím, háček vedu před a za sloupek vyjedu,
vytáhnu přízi, 3 nitky a ty s nahozením zpracuju. Znamená, budu háčkovat polodlouhé sloupky v této řadě a je docela důležité, abyste si vyzkoušeli, jestli vám tím otvorem projde hlava. Podle toho se potom rozhodněte, jestli budete háčkovat polodlouhé sloupky, třeba i menším háčkem, to znamená ne šestkou, ale že byste třeba vzali potom 5. Já sama potom vyzkouším, jak mi to bude vyhovovat, aby co pro mě bude nejlepší a jak moc ke krku to budu chtít. A podle toho se potom rozhodnu s tou volbou toho háčku. Takže zkuste. A vlastně ten vzor bude vlastně vypadat takovýmhle způsobem. To znamená, bude takový jakoby pružný, řekněme pružný a bude takový výrazný. A jakmile doháčkujete potřebný počet řad, já bych teda háčkovala ještě asi jedny polodlouhé, pokud bych to chtěla mít ke krku, tak vám chci hlavně ukázat, jak potom zakončit. Ať už byste dělali rolák, anebo jenom prostě klasicky ke krku, tak byste zakončovali stejně jako dolní okraj. To znamená náhrada jednořetízkové očko za krátký sloupek a háčkovali bychom přední reliefní krátký sloupek do oček. To znamená ne za sloupek takto, ale jeli byste do oček, to znamená, měli byste 2 nitky a 2 nitky a tady to malé pídi byste měli venku před háčkem, protáhli a uháčkovali krátký sloupek. Takže tady tímhle způsobem se háčkují přední reliéfní krátké sloupky do oček, které vlastně jakoby zakončí ten lem toho svetříku kolem krku. Pokud už teď to máte příliš těsné, tak byste neháčkovali šestkou háčkem, ale větším háčkem. Pokud byste to měli volnější, tak klidně tou šestkou. Pokud byste háčkovali potom do roláku, tak toto by byla poslední řada v podstatě toho našeho roláku. Takže já si myslím, že my se v téhle části můžeme rozloučit. Já jenom připomínám, že jsme háčkovali z příze novinkové, což je Yarn Art Flowers Merino. Spotřeba na tuto šatovku šaty nebo vestu, nebo já nevím, jak to nazvat, byla necelá 2 klubíčka téhleté příze. Tohle konkrétně byla barva 532 a věnoval nám ji výhradní dovozce www.bezbapletení.cz. Klubíčka Flowers Merino zakoupíte na www.pletemesi.cz nebo pletemesi.sk. Já moc krát děkuji, že jste se dopracovali až se mnou, až sem. Doufám, že se vám návod líbil a pokud ano, tak buď mi napište komentář a nebo mi můžete třeba napsat i zprávu nebo se připojit k nám na facebookovou skupinku. Mějte se krásně, ať se vám šatovka, vesta, já nevím, jak to naříct, možná nějaké teplé zimní šaty povedou. No a u nějakého projektu se zase potkáme. Pa, pa, pa.